Dokonal toho pičo bitku. Už kopej mu. No, pičo. Ale jak to dále si to slavuje, už mi prostě. Vždycky na gol, ale nezáleží na koberku. Jej, pičo. Kurva. Ano, to je Sokol. Něka to nabyla, pičo, vole. Pičo, vole, to je kávo. Dobře. Takže to vyměňte poté. No já vím, ten prdel. No to neumí, vole. Jo. Nechápe. Pojď, jedno, pičo. A jak mi vás došetřit? Ne, pojď. Na půl klinika. Dej go! Daj, debil! Vlastně. Už to je díl, pičo. Já dolů. No, ty kurvo. Dílo, já vím, vole. Nevím. Dej gola, pičo. Nestrefíme. Kaj, prdele. Dupi. No, Patička. Děkuji, vole. Nevání, pojďme. A poslední míček?